V minulém videu jsme diskutovali možnost teleportace kvantového stavu z jednoho místa na druhé pomocí entanglementu. Měli jsme dva pozorovatele, každý byl, řekněme, na jiné straně vesmíru. Mohli si mezi sebou vyměňovat klasickou informaci, která pochopitelně cestuje rychlostí menší nebo rovnou rychlostí světla. A tito pozorovatelé si na začátku vytvořili entanglovaný pár systémů a jeden z těch systémů, systém 1, měla Alice, tady ten pozorovatel, a druhý systém 2 měl Bob. A Alice, když si vezme systém 1 s čarou, který nějakým způsobem zase nechá interagovat společně s tím stavem 1, tak je pomocí jednoduchých operací, které Alice provede, a sice operace control not a operace působení tím Hadamardovým hradlem na ten stav 1, společně s předáním klasické informace na druhou stranu. Takže to je klasická informace o výsledku měření. Tak výsledkem je, že je možné skopírovat stav toho systému 1 s čarou do systému 2. Důležité je, jestliže jsou to třeba dva spiny, tak tady odsud jde. Tady se objeví skutečně identický stav tomu, co byl tady. No a teď otázka je, co se stalo s tím stavem, který byl tady u Alice. No, my víme z toho rozboru z minulého videa, dostali jsme totiž po všech těch operacích, které provedla Alice, jsme dostali následující stav. Dostali jsme stav, kdy jsme měli vlastně všechny čtyři možnosti stavů těch dvou qubitů u Alice, pomocí nich, teda pomocí té báze, jsme měli vyjádřen tenhle ten celkový stav. Ty čtyři stavy, které se tam mohou vyskytovat pro dva takové qubity, tu byly zastoupeny rovnoměrně. Před každým byl před faktor 1 polovina. A pak jsme tady měli takovéhle stavy toho qubitu, který vlastní Bob. Měli jsme tady čtyři různé stavy, pardon, tady bude minus beta 1 plus 0 1 a tady bude alfa 1 plus beta 0 a tady bude plus ještě ten poslední možný stav alfa 1 minus beta 0. Tohle byl stav celého toho systému, těch 1, 2, 3, 3 qubitů, který jsme dostali po uplatnění těchto tří unitárních transformací. To znamená, tady jsme dělali operace, při kterých se na tom systému s tím systémem vlastně nic nedělo. My jsme jenom otáčeli, různě transformovali stav, ale nijak jsme ho neredukovali. Ale pozor, posledním krokem před přenosem té klasické informace bylo měření. Bylo tam měření a při tom měření došlo k tomu, že jenom jedna z těchto větví byla vybrána. Po měření ten stav psí se redukuje, alespoň vzhledem k Alici a k Bobovi, redukuje se na stav, ve kterém už není na straně Alice po tom původním stavu ani stopy. Takže my jsme si vybrali tady ten případ, že Alice naměřila 0,0, což je ten případ, při kterém se stane to, že když je ta klasická informace poslána, tak, nebo Bob, když ji přečte, tak ví s jistotou, že má u sebe ten stav, který tady Alice
na počátku chtěla přenést. Důležité je, že Alice ten stav neměří, měří nakonec něco jiného, výsledkem není pro ní znalost o tomhletom stavu. Alice vlastně dál neví o psí vůbec nic. Bob vlastně neví o psí také vůbec nic, ale má ho teďka k dispozici pro experimenty. Takže důležité je, že co tady teďka zrovna chci říct, je, že informace, nebo že ten stav nebyl skopírován. Byl tady někde vzat a byl poslán pryč, ale Alice ho po té operaci nemá k dispozici. Tak, co teď? Tohle to vypadá jako, to vypadá velmi zajímavě, ale co kdybychom chtěli tedy vytvořit nějakou možnost, jak podobným způsobem ten stav kopírovat. To znamená, chtěli bychom, nebo v tomhle, takhle, tohle je kopie, co se tu děje, protože fyzicky ten systém zůstává tady, ale my ho budeme chtít klonovat, řekněme. Budeme chtít, aby jak Bob, tak Alice měli oba dva ty stejné stavy k dispozici. A pochopitelně, protože víme, že při měření a při redukci dochází k problémům, naskakují tam věci náhodně a tak dále, budeme chtít tuhletu operaci toho klonování provést také nějakým unitárním operátorem. Takže my se ptáme, je možné klonovat. Je možné vzít na začátku jeden systém v nějakém počátečním stavu, to je v podstatě jedno v jakém, ale řekněme, že já vezmu jeden systém ve stavu 1 a ten druhý systém ve stavu psí 1, řekněme, nebo dějme to zatím obecněji. Já se budu potom budu potřebovat za chvilinku nějak ty stavy odlišit. Ale řekněme, že moje počáteční úloha nebo moje snaha bude vzít takovýhle stav a vymyslet nějaký operátor kopírování C, který mi z toho provede něco takového. Takže já vezmu dva fyzikální systémy, řekněme dva spiny, abych měl k dispozici. Spin 1, spin 2. Spin 2 je připraven v nějakém stavu, spin 1 je připraven v nějakém počátečním stavu a já bych chtěl teďka uplatnit nějakou operaci, libovolně složitou, a vytvořit klon stavu toho systému 2 do systému 1, aniž bych zničil ten úvodní stav. Ptám se, jestli je něco takového možné. No a je velikou zvláštností, že něco takového možného není. A my to můžeme s tím materiálem, který máme k dispozici, poměrně snadno dokázat. Tak, uvažujeme následovně. Ještě jednu poznámku. Co chceme? My chceme opravdu kopírovat libovolný stav. To znamená stav, o kterém nevíme, nebo klonovat libovolný stav. Stav, o kterém nevíme, jak vypadá. Mělo by jít o univerzální klonování, stejně tak, jako šlo o univerzální teleportaci. Alice neměla tušení, jaký stav teleportuje a přesto ho byla schopná teleportovat. A Bob vlastně, dokud nebude měřit, také nebude vědět, v jakém stavu ten systém je. Podstatné je, že šlo o univerzální teleportaci, kam se dal stačit jakýkoliv stav a ten stav byl teleportován. Tak tady se ptáme na univerzální možnost klonování. No a proč to není možné? No, podívejme se, takže odpověď je, není možné klonovat. Tedy klonovat univerzálně, a udělejme k tomu důkaz. Důkaz by se dal udělat sporem.
Takže podívejme se, no to vlastně není ani důkaz sporem, ale podívejme se tedy, co bychom vlastně chtěli. My bychom chtěli vzít tenhle ten operátor C, který jsme si vymysleli, uplatnit ho na tenhle ten počáteční stav. A sice na nějaký, řekněme, že ten systém je ve stavu psi 1. Tohle je teďka jednička u toho psi, to znamená, je to nějaký konkrétní stav psi 1 toho druhého systému. Jo. Značení někdy může být dost složité, ale řekněme, že to je nějak takhle. No. Předpokládejme, že se nám tedy podaří tenhle systém naklonovat. To znamená, podaří se nám udělat psí 1, psí 1. Zase sem připíšu ty dva. Tady tohle to je první systém, to je druhý systém a tohle je jejich stav psí 1. Tak, současně by ale mělo jít, protože se jedná o nějaký univerzální kopírovací nebo klonovací stroj, mělo být následující. Vezmu psí 2 a udělám kopii toho stavu psí 2. Takže teďka budu mít na konci fyzicky oba dva ty systémy, jak systém 1, tak systém 2 ve stavu psí 2. No dobře, podívejme se, co tohle to znamená. Tak podíváme se na to, jak to vypadá, když se na sebe vyprojektují tyhle ty dva stavy. To znamená, udělejme skalární součin tohle a tohle stavu. Tak, skalární součin. Skalární součin. Ten by měl vypadat, řekněme, že začneme psát tenhle stav první. Psí, řekli jsme si někde, nebo budeme obracet pořadí. Mně to tak přijde přirozenější. Takže dohodneme se, že budeme obracet pořadí těch systémů 2 a 1 při hermitovském sdružení. Takže tady bude stát psi 1, 0, C, C kříž. Je to tohleto hermitovský sdružený případ a zase tady je potřeba psát 2, 1 a tady je ten operátor a tohleto se potká ve skalárním součinu s C 0 psi 2 a tady máme 1, 2. Tak, za prvé, tady jsou dvě možnosti. Za prvé víme, že tohleto se rovná psi 1 psi 1 psi 2 psi 2. To víme z toho, že předpokládáme, že je možné opravdu to klonování provést. Tady už bych si ani nemusel psát 2, 1, 2, 1 a napíšeme si to, jenom jde o to, který systém nebo který stav patří k čemu. Takže tohleto je zcela zřejmě psí 1, psí 2 na druhou. A druhou možností vidíme výpočtem můžeme ukázat, že kromě toho, že teda předpokládáme, že to vypadá takhle, tak to taky můžeme snadno spočítat. Tohle je unitární operátor, to znamená C Dagger, hermitovsky sdružené C je inverzní k C a tudíž nám to tady zmizí a potkáme se tu takto psí 1, 0, 0, psí 1 a zase doplním, tohle je systém 2, tohle je systém 1, systém 1, systém 2 a výsledkem je psí 1, psí 1. Tak
A tyhle ty dva výsledky se musí rovnat. Tohle teda znamená, že musí platit, že psi 1, psi 2 na druhou se rovná psi 1, psi 2. To je jednoduchá rovnice x na druhou se rovná x, která má řešení pouze x rovno 0 a x rovno 1. V prvním případě x rovno 0 jsou psi 1 a psi 2 na sebe ortogonální. Vzájemně ortogonální, to znamená psi 1 je ortogonální s psi 2. A v tom druhém případě psi 1 se rovná psi 2. Tak a to ovšem má jeden důležitý důsledek. My jsme chtěli, aby tohle byla univerzální operace. Aby tohle byl operátor, který umí univerzálně skopírovat stav toho qubitu 2 do stavu qubitu 1, teda naklonovat. No, a tady se nám ukazuje, že jedině tak je to možné, že psi 2 je ortogonální s psi 1, a nebo tedy je to psi 1. Takže je tady obrovská rozloha stavů, které nelze tímhletím stavem vůbec kopírovat. No a výsledkem je, že C tedy tím pádem není univerzální operátor, který by mohl klonovat. A univerzálně prostě klonovat nelze. Takže výsledek nelze univerzálně klonovat kvantový stav, a tomuhle tomu výsledku se říká no cloning theorem, a je to velmi důležitý výsledek z kvantové teorie informace.